Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je vojenský analytik a komentátor pan Martin Koller a já ho teď volám. Halo, halo, slyšíme se? Slyšíme se. Dobrý večer, pane Kollere, vítám vás opět po nějakém čase na Svobodném rádiu. Dobrý večer. Nějak to zlobilo, ale konečně se slyšíme. Výborně, já jsem musel přebírat vysílání, takže v pořádku. Věc, kterou bych asi začal, teď to hýbá mezinárodním politickým hnutím, s tím světem, abych tak řekl, a to je Venezuela. Mně, abych se vám přiznal, docela zarazilo, že Česká republika, podobně jako v Kosovu, si hned pospíšila a uznala nikým nezvoleného prezidenta, já tomu říkám lži prezident, toho Guaidó, a neuznávají legitimně zvoleného prezidenta Nicolase Madura. Co na to říkáte? Tato praxe je normální u Američanů, ale mně se to nelíbí. Tak co vy na to? Takhle, no, já bych řekl, že tady jsme zase u stejného problému, který se nám tu projevuje především v posledních letech, a to je jaksi neuznávání mezinárodního práva a neuznávání zákonů jako takových. Protože jestliže Evropská unie neuznává vlastní zákony a nechrání svoje hranice a prosazuje ilegální migraci a ilegální migranty chrání místo, aby je přešly hranice, a, no tak to máme poměrně velký problém a takových problémů je v Evropské unii víc, kdy se toleruje porušování zákonů, že jo, propagace nacismu, fašismu na Ukrajině. Ano. Taky se to toleruje, no, tak jako nemůžeme se divit, že situace je taková, že se neuznávají ani mezinárodní zákony, protože podle mého názoru tam je samozřejmě v Venezuele situace složitá, my do toho pořádně nevidíme, co, jako to si přiznejme na rovinu. Ale problém je v tom, že pokud tam ten prezident legálně zvolený je a pokud tedy ten protiprezident jaksi nebyl vůbec účastníkem voleb, no tak je legálně zvolený ten Maduro, ať už je teda dobrý nebo špatný. Protože jestliže někdo nejde k volbám, no tak se nemůže rozčilovat, že jaksi prohrál, když nehrál. To je stejné, jako kdyby fotbalisti nenastoupili k zápasu a řvali, že vyhráli. No ale tak právě proto je to takové podivné, že ten svět, některé státy, samozřejmě ty vazalské státy Spojených států, to okamžitě ho uznali, a na druhou stranu Donald Trump nevyloučil vojenskou intervenci. Ale pane Kollere, pokud vím, tak Venezuela, to je hornatá země, je tam džungle, i když popravdě řečeno je daleko menší, mnohem menší než byl Vietnam, ale jestli tam ty Američani vlítnou, nemyslí... Ono jako, když si to vemete, tak ona je ta Venezuela skoro 13krát tak velká, jak naše republika. Já vím, ale to... má 30 milionů lidí jenom. 25. Já jsem čet 29, tak... Ono... No, to je jedno. Takže ono je tam, ať už je jich tam teda 25 nebo 29, ale je 13krát tak velká, jak naše republika, takže je tam relativně řídké osídlení, to se asi tomu Vietnamu poměrně podobá do určité míry. A džungle hlavně. Velká plocha, džungle, vedro. Ta armáda je poměrně silná, ale tady skutečně základní je tedy otázka mezinárodního práva, protože jako odhlasovat, že někde někdo je nebo není prezident, jestliže tam, řekněme, ten protiprezident nebyl u voleb vůbec, no to je stejné, jako když naši slavní spojenci podporovali teroristy v Sýrii, kteří odmítli jít k volbám, které měli garantovanou bezpečnou účast a vyřvávali, že teda oni jsou ti správní, kteří mají... Tak a teď nám to jaksi vypadlo. Tak musíme počkat, protože po telefonu to dneska nejde. Tak já zkusím pana Kollera vypnout a znova zavolat. Tak znova voláme. Tak to je problém.
ne, ne. Nějak to nejde. Pan Koller tady píše. A, už volá. Haló, haló. Už se slyšíme? Ano, vypadlo to. Vypadlo, já jsem zase registroval. Elektronický boj v akci. Ano, přesně tak. Takže... Já nevím, kde jsem skončil, říkal jsem, že jako snad, co bylo poslední, slyšet, že je to otázka mezinárodní práva. Ano, ano, ano. Jestliže tedy se neuznává mezinárodní právo, tak jsme ve velmi složité situaci, protože přestáváme být civilizovaným světem. Jako pokud ten Maduro byl zvolen, tak nebo Mak, tak zvolen byl, nebo nějakým způsobem funguje. No a jestliže tedy tam se neuspořádají volby, no tak jako to je velký problém. To potom ten druhý prezident je kdo tedy z právního hlediska? On to byl předseda parlamentu, který byl ve funkci 14 dnů. Já vím samozřejmě, ale kdo to je z tohoto hlediska, protože tam je vlastně spojená funkce ve Venezuele jako ve Spojených státech. Prezident je zároveň premiér. To je první věc. Druhá věc, tam je další otázka. Dobře, on je předseda parlamentu, ale proč tedy nějakým způsobem neiniciuje volby? No, on právě těch voleb, který se posledních, které se konaly v roce 2018, tak on prohlásil, že se jich zúčastnit nebude, protože je neuznává. No jo, ale jako předem se nezúčastnit a tvrdit, že se neuznává, že neuznává, říkám, to je stejné, jako když by k fotbalovému zápasu nenastoupil jeden tým a řval, že neuznává výsledek a že vyhrál. No. To je potom složité. Jako z právního hlediska ten člověk nemá za sebou podle mého názoru nic, můžu se samozřejmě mýlit, ale mně připadá, že je to osoba, která vystupuje v podstatě ze zahraniční podporou, chce zbourat režim, no, nebo chce zbourat stát. On ten stát má určitě řadu problémů, počínaje tedy obzvláštní ekonomikou, ale jako zrovna tento případ mě smrdí takovou čile, když to řeknu na rovinu. Ano, já jsem taky říkal, že mi to připadá, to, co se stalo s prezidentem, řádně zvoleným prezidentem Allendem, a on už taky, Nicolás Maduro, tedy legitimně zvolený prezident, varoval, že se Venezuela, protože ona tam má pátou kolonu, tenhle ten Guaidó, a podporovanou samozřejmě Američany, a tak on jako varoval, že ten vývoj směřuje k občanské válce. Naštěstí... No, to je klasika v Jižní Americe. Ano, ale naštěstí za ní zatím stojí armáda. To je klasika. Jo, říkám, oni teď už se snaží, ty Američani, narušit tu jednotu armády, protože zatím armáda stojí za Madurem, za řádně zvoleným prezidentem. A vedlejší Bolívie už v podstatě nabídla Madurovi i eventuální vojenskou pomoc při invazi amerických jednotek. Takže to tam ještě bude zajímavé, ale pane Kolere, tohle to všechno je scénář Spojených států. Zcela evidentně. Proč ten... A za samozřejmě hlavním důvodem tam je to samé, co v Sýrii, v Iráku, v Líbii, do Evropa. No, já bych to netvrdil, protože značnou část venezuelské ropy totiž zobchodovávají americké firmy, to je na tom to nejlepší. Přesně tak, jo. Ano. Takže tam jako ta ropa, stejně s ní Američani operují a vydělávají na ní, takže tam to není otázka ropy, podle mého názoru ani náhodou. Protože kdyby Američani přestali zobchodovávat venezuelskou ropu, tak má Venezuela problém jako hrom, ale oni to určitě neudělají, protože by přišli o svoje kšefty. Tam je podle mě alfa omega problému v tom, že Venezuela se přátelí s těmi nesprávnými státy, to znamená s Ruskem a s Čínou, že tak. Od Ruska nakupuje zbraně, má tam podporu, a nejhorší problém je v tom,
že Venezuela se přátelí s Čínou, protože ano. Čína chce přes Venezuelu stavět druhý panamský kanál, když to tak blbě řeknu nějak, nebo tam někde chce stavět, i když je to, něco tam prostě chce budovat, včetně snad základny, a to bych viděl s tím kanálem, teda pardon, to jsem ujel, ale tam je právě problém té geopolitické šachovnice, že Spojené státy si nikoho nechtějí nechat vlézt na ten svůj zadní dvorek, jak se říká americký. On tam je další problém, ona ta Čína prohlásila, že v případě, oni ty firmy jsou venezuelsko-americké, jo, se sídlem v Americe, ale má v tom stát, má snad 51%, jestli se nepletu. Ale ona Čína prohlásila, že pokud by vyhlásila Ameriku nebo Spojené státy, pokud budou trvat na tom embargu, takže je ochotná tu venezuelskou ropu odkupovat. A to je to nebezpečí, no, si myslím, právě ta Čína. Tak oni už stejně nějakou ropu kupují v té Venezuele, no a to je přesně ale ono, protože Venezuela se jaksi kamarádí s těmi nesprávnými státy z amerického hlediska, no a napětí mezi Venezuelou a Spojenými státy roste a mezi Čínou a Spojenými státy taky, no a to je samozřejmě problém a Američani bohužel jaksi neumí řešit problémy mírovou cestou, to je další problém. Ano, oni to řeší sankcemi, například oni zmrazili veškerá venezuelská konta, oni nesmějí ke svým vlastním penězům. Já to řeknu naprosto na rovinu, jak můžou být i Venezuelci tak blbí, že si uloží peníze ve Spojených státech. Tak oni si neuložili, oni si uložili třeba v Anglii, Bank of England, tam mají zlato, no, určitou část. No ale tam by taky si to neměli ukládat pro Krista Pána, kdyby jako používali mozek, tak by něco takového přece nemohli udělat. No udělali, bohužel oni si nechali část zlata, protože jsem někde četl. Já vím, za miliardu 200 milionů mají v Anglii, ano. Ano, ano. Angličani jim to zablokovali, takže nemají na potraviny. Jako tam je to poměrně složité, já to řeknu na rovinu. Mně ta Venezuela připadá trošku jako arabský stát ropný, jo. Aby jsme je zase tak neadorovali, jaký jsou to hvězdy, protože oni mají 13x větší rozlohu státu než naše republika. 2,5x tolik obyvatel nejsou schopni se uživit a ptám se proč. No, tak tam by přece to zemědělství by to mělo utáhnout. No oni tam právě ale měli korporace. Pane Kolere, oni tam totiž, tam není ten socialistický režim, jako třeba na Kubě, tam je takový ten hybrid, kde oni tam i v tom zemědělci mají korporace. Jo, a ty... Ale dobře, ale jako, jestliže tam ta plocha je na to pěstování těch potravin, tak se přece to dá nějakým způsobem využít? No právě, že oni jsou pitomí, když to tak řeknu, jo, na rovinu, protože oni spolíhali na to, že celá léta fungoval ten obchod. No, ale to jsme přesně u toho, jsme u arabského socialismu. No. To říkám, že oni mají divnou ekonomiku a divný stát. Prostě oni jsou to, o čem se vyjádřil jeden americký průmyslník naprosto na rovinu, který prohlásil svého času, ono už je to pár desítek let, že socialisti jsou lidé, kteří tvrdí, když se bude méně pracovat, že se budou mít líp, a to je přesně ono. A v arabských zemích to dotáhli teda ad absurdum, že tam už nemusí pracovat vůbec, jo, díky té ropě. A mně prostě to připadá, že oni tam zavedli takový arabský socialismus a že to tam s prací nepřehánějí. A díky tomu, jak si nemají ani potraviny, protože při té rozloze státu, i kdyby tam měli hory a džungle, no tak ty džungle se přece dají vykácet, proboha, a na těch vykácených prostorech po džunglích je nejlepší půda. No, právě proto oni byli přesvědčeni, když tam byl Hugo Chávez, a Američani ho ještě nechávali, protože s ním Chile obchodovali za velmi výhodné ceny za tu ropu, tak ona tam je takzvaná těžká ropa. To jsem se teď dověděl, Sonja to někde vykoumala, která se, aby se mohla zpracovávat, tak se stejně musí míchat s tou lehkou ropou typu Brent. A právě proto ty země Perského zálivu jsou spíše na straně Madura, než na straně toho Rebela, protože oni musí nakupovat, když chtějí dělat tu ropu tak, aby byla zpracovatelná, tak ji musí míchat. A právě proto oni
obchodovali s těma Američanama, že jim tam posílali tu těžkou ropu a Američani si to potom tam jakoby naředili a zpracovávali a bylo to oboustranně výhodné a oni jim věřili. A měli se tam, dobře říkáte správně, oni moc nepracovali, protože tam třeba, když Hugo Chávez byl na vrcholu, tak na naše peníze tam stál litr benzínu korunu 20. Arabský systém. Aha, jako když já jsem byl v Kuvajtu, tak jsem tam taky nakupoval za takovéto ceny. Ano, přesně tak. Já jsem si nenechával vyplácet ani do svého služebního vozidla, jsem si ani nebral účtenky, abych si je nechal proplácet, protože jsem nakupoval plnou nádrž benzínu asi za 100 na naše. No právě, na to oni tam měli taky. Jo, takže oni takhle lehkomyslně těm Američanům věřili. No a ti začali tam budovat pátou kolonu. Ale úmyslné věření, to je bez urážky, to je blbost. Je to blbost. Když to řeknu na rovinu, protože to přece musí počítat, že takovýto systém nelze do nekonečna, to není hospodářství, to je slušně řečeno nepořádek a to se jim teďko vrací. Jo. No, vrací se jim to právě, ale takovým způsobem, že tam opravdu teďka hrozí vojenská intervence ze strany Spojených států. A nedám... No tak to je druhá věc, jo, že oni teda si vyrobili ekonomicky neživotaschopný stát, který je závislý na Spojených státech a ještě navíc teda provokujou, jo, když to řeknu blbě z mezinárodního hlediska a kamarádi se s Ruskem a s Čínou, no tak ten výsledek je celkem logický, mě spíš udivuje, že oni, přestože tam ty tahanice se Spojenými státy, to není záležitost z minulého týdne, to se táhne léta. Ano, to je dlouhé. Že oni prostě s něčím takovým nepočítají a nepřipravují se na to. Asi to je jiná mentalita, já nevím. Mě v podstatě, ať si dělá Venezuela, co chce, mě vadí jedna věc celosvětově, že oni, Američani, ovlivňují volby a nedávno se přiznal nějaký americký potentát, že Američané, no potentát, byl to George Soros, Američané ovlivnili... To je ten, co vykřikoval tenhle týden, že on nechce míchat Evropany s Černochy. No, ne, on je... Najednou. No a takže oni v podstatě ustanovili 68 pokusů o ustanovení proamerického režimu na světě za posledních asi 100 let. To je možná ještě málo, ale jako dobře, to je druhá věc. Já tyhle dvě věci odděluju, protože Američanům může být jedno, jestli s prominutím Venezuelci nemají co žrát. Jo? To je úplně fuk. To je neschopnost venezuelské vlády a lumpárna. Možná, že tam taky úspěšně kradou. Jo? To je taky další možnost. Jo? Ale jak říkám, je tu chyba venezuelského vedení, patrně dlouhodobá, že podporovali povalečství. A druhá strana je zase lumpárna ta, že jim do toho teda jaksi cizí státy zasahujou a nic jim do toho není. Jo, včetně teda naší republiky, když odhlasovává jakousi vládu, jakéhosi prezidenta, který vlastně nebyl nikým zvolen. Ona na druhé straně je tady další věc, že Chávez vlastně vytvořil systém, že byl prezidentem bez voleb dlouhodobě, protože on si zrušil volební období a natáhl si to v podstatě do smrti. Ano. Já se obávám, že tam je možná problém, že toho Madura bude problém asi sesadit legálním způsobem, ale faktem je, že jednou prostě prezidentem je a není možné, aby se někde v Evropě nějací úředníci, protože ministr nebo poslanec je v zásadě úředník, že jo? To je státní zaměstnanec, který je z našich peněz a měl by reprezentovat naše zájmy, což mnozí nedělají, že? Ale není možné, aby prostě nějací úředníci v Evropě odhlasovali, jestli je nebo není legální prezident na druhém konci světa. To je totální porušení mezinárodního práva. Ale oni to dělají opravdu, jak říkám, co mě nejvíc překvapilo, že uznal toho Guaidó i Island, který si před 15 lety prošel revolucí v podstatě. No jo, ale Island je do jisté míry zase americká základna. Je to americká základna, jasný, takže přesně tak. Ale ono, vemte si jenom, ono to není nic, říkáme Venezuela je na druhém konci světa, ale ono něco podobného bylo tady a nedávno v Kosovu.
Ale jistě, to je ale přesně ono a stále se, to je to, co já tady říkám už po desátý. Evropská unie neuznává mezinárodní právo a vůbec chce ne. Po někom, aby ji respektoval. A ono to ještě horší. Vemte si jenom, co spáchal Macron s Angelou Merkelovou, že udělali tak ten superstát. A tak to je kolegraci. No jo, ale oni prosazujou na rozdíl oproti postupimským smlouvám, kde neměli mít Němci právo zasedat v Radě bezpečnosti OSN. Tam nemají. A to oni teďka tam prosazují, aby tam byla. A ještě oni navíc prosazují, aby tam... Oni to prosazuje Macron, oni ne, že to prosazují, Macron. Prosazuje to Macron, ale Macron tam nic neprosadí, pokud mu to neodhlasují Spojené státy, že? A ty já mám takový dojem, že proč by si Spojené státy tam pouštěli nějaké Německo, které navíc teda dneska se rozkřikuje Merkelová s Macronem, že oni teda chtějí větší nezávislost na Spojených státech a tak dále, to já myslím, že Trump je srovná. No, oni tam mají právo veta. A druhá věc, už tady vykřikujou, že by tam chtěli, aby členem, stálým členem Rady bezpečnosti, to znamená i s právem veta, byla jakási Evropská unie. Ale Evropská unie není přece podle norem OSN stát. To je jenom svazek. Unie není stát, oni se z toho snaží vyrobit něco, co se chce tvářit jako Spojené státy, já nevím, jestli už jsme to probírali. Já říkám, to je stejné, jako když opice paroduje člověka, jo, protože Evropská unie to je parodie na Spojené státy, počínaje tím jejím práporem, že modrým žlutými hvězdičkami, kusem hadru, který vlastně nemá žádnou hodnotu a nikoho nereprezentuje, kromě bandy 60 tisíc úředníků a eurokomisařů. A z tohoto hlediska mají smůlu a jako dost pochybuju, že jak Rusko, tak Spojené státy nechají vlézt do OSN takovýhle spolek. Jo. Já doufám, že mají rozum. Nehledě na to, že ten spolek je velmi nejasný a velmi nejistý a ekonomicky kulhavý a tak dále. Jako ty snahy jsou krásné, Německo se evidentně snaží zase jednou změnit výsledky druhé světové války, mám takový nepěkný dojem, že špatně dopadnou a bude to po třetí a to už bude asi konečná, potom už Berlín bude v totálních ruinách, jestli si Němci nedají pokoj. No a právě oni se udělali, a to je moje otázka, co říkáte tomu, že Macron se Merkelovou udělali smlouvu mezi Německem a Francií, aniž by se ptali lidí samozřejmě, aniž by se ptali parlamentu. Jinak, co nějací voliči, taková pakáž. Ale ani parlamenty to neschvalovali. No jistě, no tak když jsme v evropské demokracii, to byste nechtěl. Ano. A oni o vzájemné vojenské pomoci a poskytování veškerých vzájemné poskytování zbraňových systémů. To je sice hezký, ale jako tohle už tady zkouší 50 let mezi náma. No ale oni začali spolupracovat, ježiš, někdy už po válce, pak byla ta slavná smlouva, pardon, ta slavná smlouva, co podepsal Charles de Gaulle s Adenauerem, tuším, to je nějaký rok 67, jestli se nepletu, to byla vlastně ta první smlouva, kterou oni dneska jakoby teda prodlužují a vylepšují, jenomže Charles de Gaulle byl osobnost Adenauer svým způsobem taky, když vidím ty dvě směšné figury dneska, no tak to není ani ta parodie jako opice člověk, jo, to je snad ještě horší, to, co tam sedí dneska, ale především ono jim to nikdy nefungovalo, nějaká spolupráce. Když se na to podíváte, tak de Gaulle nakonec vyhnal na to z Francie ze základe, že jo. Němci ty si tam na to nechali stále, Američany teda, že jo, na to. A kromě toho, jako představa, jak jim to bude fungovat, je dost zvláštní, protože francouzská a německá ekonomika jsou každá někde úplně jinde. To je první věc. Druhá věc, Francouzi mají rozsáhlou koloniální soustavu, Němci nemají kolonie žádný, jak tam teda budou vytvářet ty vazby, no to ví pánů. Oni se chtějí podílet právě na tom. Si vytvářejí vnitřní kolonii těma migrantama, to je pravda, jo, takže možná, že tam budou mít nějaký stát Harare někde. A potom samozřejmě Němci a Francouzi se nějak zvlášť nemilujou, to jako to, že někdo podepíše nějaký kus papíru.
to ještě neznamená, že prostě budou mít Francouzi rádi Němce a Němci nebudou se pohrdavě dívat na Francouze, a to jako můžeme začít těmi slavnými komediemi typu Velký flám a podobně, ale to je přesně ten způsob, jako představa, že nějací dva pitomci s prominutím si podepíšou nějaký kus papíru a že si Francouzi a Němci padnou kolem krku, no to je pustá idea, to je bláznovství. Lidi určitě ne. Odtržený od reality, no, jako paní Merkelová by se měla probrat už ta doba, kdy ona jako ideologická pracovnice na vědeckém pracovišti kontrolovala nástěnky a počet lidí na demonstracích a na stranických schůzích, jo, ty časy jsou pryč. A já se obávám, že ona už úplně se zbláznila, když to řeknu na rovinu. O Macronovi já nemám pochyby, že je to blázen. To je podle mě člověk, který to nemá hlavě pořádku celoživotně. Ale faktem je, že to, co oni vyrobili, nemá hlavu a patu a nebude to mít ani výsledek, jo? Protože to naopak povede k další destrukci Evropské unie a jestli dopálí Američany, tak se budou divit, jak to dopadne. Protože oni si totiž neuvědomují jednu věc. Já tady mám někde po ruce, nevím, kde jsem to odložil, takovou informaci, která teda byla koncipována pro vojenské odborníky o tom, jak oni co vlastně chtějí vyrábět. Oni chtějí vyrábět vlastně něco ve stylu nezávislosti na Americe, nezávislosti na Rusku, nezávislosti na Číně a jakési společné armádě. Dobře, no to je všecko hezký. Ale když se na to podíváte jako mimo ten papír popsaný, no tak jsme úplně někde jinde, protože francouzská a německá armáda má každý úplně jinou výzbroj. Tím bych začal. A v tom oni se neshodnou. Nemůžou, protože by pohřbili svůj průmysl. Francouzi mají prostě jednou svoji firmu Dassault a tu Němcům nedají. A Němci vlastně firmu ani nemají. Ty mají vlastně firmu, která spolupracuje ten Eurofighter v rámci několika států a ten Eurofighter to je krám s prominutím ještě horší než francouzský Rafale konkurenční. A kromě toho, ať se podíváte na cokoliv, tam není vůbec nic společného. Ty armády mají jinou výzbroj, jiný jazyk, jiný lidi a oni z toho chtějí dělat společnou armádu. No. To je přece úplná blbost. To nejde, to nefunguje. To je přesně to, že oni si stále chtějí hrát na Spojené státy. Jenomže Spojené státy, tam se ve všech státech mluví jedním jazykem v zásadě teda. Pomineme-li ten jich, že tam hodně těch lidí mluví španělsky, ale i ty lidi, co mluví španělsky, se z velké části domluví anglicky. No, no. A v armádě má jeden jednací jazyk, nebo jeden služební jazyk, pardon, což je angličtina. A státní správa má jeden jednací jazyk, což je angličtina. Jo. A ty lidi tam furt s převahou mají jakousi určitou převahu a nejsou ty státy dlouhodobě v nějaké nepřátelské tenzi. Jo, tam se poprali za občanské války, no ale to je pro boha dneska 140 let. Jo, a od té doby tam žádný vnitřní konflikt nebyl. A tady jsou konflikty pomalu do dneska. Oni chtějí z toho vyrábět kopii Spojených států, jak to chtějí udělat. No, ale já jsem slyšel velmi rozumný názor Petra Žantovského, který řekl, že Merkelová prostě se chce stát prezidentem této dualistické šaškárny, aby měla nějaké koryto až jí vyženou z Německa. To podle mě byl velmi dobrý názor. A za druhé, co řekl Václav Klaus, ex-prezident, ten se jako vyjádřil také velmi pregnantně a na úrovni doporučuji přečíst si to na internetu, že se vyjádřil velmi kriticky této opičárně, řekněme si to na rovinu, protože tam není nic společného. Ty státy mají jediné, co mají společné, když to řeknu na rovinu, tak mají tu Evropskou unii s tím eurem nešťastným a potom mají společnou energetickou, teda přesně řečeno elektrickou rozvodnou soustavu, protože Francouzi živí Německo, které si hraje na ekologického mistra světa a nakupuje proto špinavou elektrinu z ciziny a to je tak asi všechno. No právě, ale já jsem, jenom Spojené státy se už jako zarazily nad tím. Já jsem přesvědčený, že tamto Německo jako stáleho člena Rady bezpečnosti správně veta nevemou. Ale už vyjádřili podstatě... Musíme si s dovolením připomenout jednu věc, vám skáču do řeči. Kdy vznikla Organizace spojených národů?
No ta vznikla v roce 47 nebo 48. Ne, 44. 44, už za doby... Se zakládala za války a byla to organizace proti hitlerovské koalice de facto. Tak, ale hlavně, čeho Američané bojejí... Teď si představte, že tam vemou stát, který vyvolal dvě světové války. A dostane se v rozporu s postupimskou poválečnou dohodou vítězných mocností se dostane k jaderné bombě, protože Francie je jaderná velmoc. A Němci no, to nesmí mít. No, to není takový problém. V Německu se dlouhodobě vyráběly komponenty jaderných zbraní. Bylo jako pro ně ale nemají. Nemají oficiálně, ale pro ně to je otázka roku, když to bude třeba. Myslíte, tak jako to dělal Hitler s těmi kapesními bitevními loděmi? No, asi tak bych to řekl. Ale problém je v tom, že Německo na to nemá, aby to realizovalo, protože to je tak rozvrácené politicky, že to nejde. To šlo dělat za Hitlera, kde to byl národní stát pod vedením jedné partaje, s kterou souhlasila většina obyvatel, když členů NSDAP bylo 17% Němců, že jo? Ale drtivá většina Němců s tím souhlasila nebo aspoň neprotestovala. Ale to dneska není. A tady mám ještě tam jeden problém. Ta jednotící osobnost. Pane Kolere, a tady je ještě jeden problém, který toto vše, co oni se snaží udělat, takový superstát evropský, jak taky nazval Petr Žantovský superstátem, ale to nazvali i jiní, tak oni zapomínají, že oni tady chtějí rozhodovat o Evropě, oni chtějí vládnout tímto superstátem těm menším evropským zemím, nadělali si z nás kolonie. Jo, oni si z nás nadělali ty Němci kolonie, my jsme kolonii Německa v podstatě, ale hlavně oni zapomínají na jednu věc, že není daleko doba, kdy se tam budou chtít etablovat chalifáty, kor v Německu ve Francii. Ale kromě toho, já bych doplnil ještě jednu věc z toho vojenského hlediska. Když se podíváte na francouzskou armádu, tak zjistíte, že není schopna bojovat v Evropě. To je armáda, která je vyloženě postavená na tom, aby válčila kdesi v Africe. Celá. Oni si zrušili třeba veškeré pásové bojové vozidla pěchoty. Mají pár tanků, poměrně moderních, ale jejich pozemní síly nestojí za nic z evropského hlediska. Ty by mohli tak maximálně v druhé linii. Francouzská a německá armáda jsou neslučitelné. No tak o něm se píše, nebo jsem četl o německé armádě, přímo z německé armády to někdo napsal, že si nedokáže představit, že by německé pozemní vojsko s těmi, v jakém stavu má ty tanky a ty bojová vozidla, že by dojelo dál než nějakých 15-20 kilometrů, takže tam a to tak taky oni asi... Oni by možná dojeli, ale oni mají problém i s lidma. Já jsem mluvil s lidma, kteří měli možnost vidět v praxi Bundeswehr a říkali, jediné, co jim funguje, je úroveň důstojníků z hlediska organizační schopnosti, tu mají dobro. Ano, jako vždycky Němci. Ale vojáky mají úplně na draka a techniku všelijakou. No, ano, já jsem to právě četl od nějakého generála německého o té technice a takže tyhle ty dvě armády jako v podstatě jako pilíř nově vznikající evropské armády, ale já se vás zeptám jinak. Nemyslí on ten Macron, ten makaronek umělohmotný a Merklová? Hlavně našminkovaný. Hlavně našminkovaný, no. Nepočítají oni s tím, že si tam tahají ty džihadisty, ty kluky mladý, namakaný, vycvičený. Ale v klidu. Aby je potom naverbovali. Prosím vás, to si tam můžou dovést namnožený opice ze zoo, to vyjde na stejno. Si jsou taky silný, namakaný, ale jsou i silnější, jako průměrný šimpanz zdolá fyzicky dospělýho chlapa, i když je o dvě třetiny menší. Jako toho bych se zas tak moc nebál, protože oni, kdyby jim dali zbraně, tak v první řadě se otočí proti ním a začnou loupit. No proč by pro boha se šli nechat zabíjet od Rusů jadernýma zbraněma, když můžou obsadit Německo a Francii. To už se ale v německé policii stává přesně tohleto, co jste teď říkal. No ale tím lépe, ne? Tak aspoň vidí, kam jdou, aspoň Němci se jim otevřou možná oči.
uvidíme. No ale jako představa, že by prostě tenhle spolek, tuhle bandu příživníků vyzbrojili, no tak to je radostná sebevražda. Já jim ji přeju, jestli to udělají. Já vám jenom řeknu osobní zkušenost, pane Kollere, máte naprostou pravdu. My, když jsme byli těsně před migrační vlnou ve Francii, v Paříži, těsně před migrační, tak už tehdy tam bylo hodně těch černých. Ale já jsem tam byl 16 krát. No, tak to znáte 90. Více. Ale já chci říct jinou věc. Já, idiot, jsem se tam s někým chtěl domluvit, s nějakým tím domorodcem té Paříži, s tím Pařížanem. A já, idiot, jsem si neuvědomil, jaký stav je mezi němčinou, franštinou, nebo Němci a Francouzi. Začal jsem na ně mluvit německy. No to byl blbej nápad. A oni mě poslali, víte kam? Ale to jste mluvil s bílejma, předpokládám. Ano, s bílejma, samozřejmě, s bílejma. Jako barevný by vám neřekli nic, ale musím říct, že z tohohle hlediska bych je nepodceňoval. Tam je určitá skupina třeba těch potomků vojáků, co přišli afrických s Charles de Gaullem. A to jsou velmi dobří státní zaměstnanci a já s ním mám zkušenost, že mnozí z nich mluví dobře anglicky, když to jsou černí Francouzi. Jo. A potvrdím, z tohohle hlediska bych je nepodcenil, ale to nejsou tyhle migranti z posledního období, to jsou úplně jiný lidi. Jo. Máte pravdu, protože já jsem se ptal, když jsme šli z Notre Dame, tak nás přepadla bouřka, tak jsme potom chtěli v tom, aby trvalejší déšť, tak jsme se ptali, kde je tam metro, protože oni ho nemají poznačené. A mají blbě značený. Blbě značený, ty vlezi do toho metra, no. A tam mi to nějaký lidi říkali úplně blbě, že jsme to nechápali, tak jsem zastavil policajty, ty pochůzkáře, byli tři a byli černoši. A ptal jsem se jich teda anglicky už, protože jsem byl ponaučen. A oni opravdu vysvětlili mi, kde to je a rozuměli a uměli anglicky. Takže, a byli to černoši, takže to je pravda, to byli ano, nějaký. Říkám, já tuhle zkušenost mám dlouhodobě, říkám, já jsem tam byl skoro každý rok, nebo každý druhý rok od toho roku 90, takže jsem měl možnost se opravdu vidět tu Paříž skoro celou a potkat to tam a tam mezi těmi barevnými, když použiju tenhle výraz, tak jsou velké rozdíly. Prostě ta stará generace, která sloužila Francii a bojovala za Francii, to jsou poměrně slušní, inteligentní lidi, řada z nich je ve státní službě, jo, takže ty bych nepodcenil, ale jako to, co tam přišlo potom, to je katastrofa. Bohužel to, co tam přišlo potom z Magribu, odpočínaje teda hlavně vládou prezident tam Pompidou a to je katastrofa. Je. Jako ty jsou nepřátelé i pro ty řekněme barevné Francie. Ano, možná to tak je, já jsem říkal, my jsme tam byli jednou a bylo jich tam teda, bydlili jsme v hotelu na kraji Montmartru a bylo jich tam v těch černých strašně moc a byli agresivní a to nebyla migrační vlna, to bylo těsně přední, protože jsme tam byli v roce 2015. No, právě pozor, ve Francii je ta migrační vlna stabilní. Protože Francie právě počínaje prezidentem Pompidouem, což byl takový mimochodem velký slouha cizáků, a zahájil vlastně to stěhování z afrického Magrebu, což je ta nejhorší oblast. Vlastně, no tak to je ale otázka desítek let už, jo. Tu si podívejte, kdy vládnul Pompidou, to ještě před listopadem. Ano. Jo, takže ta migrační vlna tam je stabilní, protože Francouzi totiž udělali tak výborné dohody s těmi africkými státy, když od nich nakupují suroviny, že jim zároveň slíbili, že budou umožňovat průběžnou migraci. No, takže jako Francie to je průkopník a podle toho to taky vypadá. Místo, aby si vybírali a brali tam ty nejlepší, tak si nevybírali a brali tam ty nejhorší. Jo. Všechno šmahem. Je to tak, otočíme kolečkem trošičku. Nedávno zase provokují Američani ty Rusy. Pořád, já jsem dostal vynadáno. Dávno, podle mě provokují od roku 1917. Ale teď nedávno se stalo, že letělo ruské vládní letadlo směrem k Ruské federaci od někud z Evropy. A přifařil se k ním nějaký americký, já nevím, jestli to byla F-16, já tomu nerozumím. A letělo vedle nich a monitorovalo je. Halo. Slyšíme se? Slyšíme se? Já jsem myslel, že to spadlo, já vás slyším. Ne, pořádku.
No a oni si tam na něj pozvali SU-27. Neviděl jste náhodou to video? Já jsem to nějak zaregistroval, akorát, že to tam bylo samozřejmě popsáno trošku jinak na seznamu. Tam napsali, že zase zlý ruský stíhač ohrožoval hodno jeho amerického stíhače v mezinárodním prostoru. No, tam jako to vládní letadlo tam lehce vynechali. No, oni to přitom natočili. Takže rázem udělali z toho, co bych nazval leteckou nevychovaností, když to řekl nazvuje mě z americké strany, jak z toho vyrobili ruskou agresi, no, tak nějak mě to ani neudivuje, popravdě řečeno, že... On tam na ně totiž to SU-čko na tu, jestli to byla F-16, tak tam nalítlo takovým způsobem kabinu na kabině, co tam otočil na ní, no a ten Američan uskočil a začal strašlivou rychlostí zdrhat, jo, takže... No tak on tam hlavně neměl co dělat. Řekněme si to na rovinu, jsou určité letové hladiny za prvé, které jsou určené pro civilní dopravu a pro vojenské letectvo. Já bych řekl, že pokud to ruské vládní letadlo letělo v hladině určené pro civilní dopravu, tak tam to americké vojenské letadlo nemělo co dělat. Oni to filmovali z toho, na to video z toho letadla a letělo vedle něj křídlo, no tak ne blízko, že jo, ale těsně vedle něj a stejnou rychlostí, neustále letělo. No dobře, no to může, to není žádný problém pro toho pilota. Problém je v tom, jestli tam nedošlo v podstatě k porušení zase mezinárodních leteckých předpisů. Jo, to je alfa omega, protože jsou různé letové hladiny, kde no právě má co dělat a tak dále. Já se domnívám, že pokud ti Rusové letěli v letové hladině a v nějakém koridoru, řekněme, pro civilní letadla, což předpokládám, no určitě, tak tam rozhodně nemělo co strašit vojenské letadlo jakékoliv, jo, a otravovat je. Je to svým způsobem nevychovanost, kdyby to též udělali Američani Trumpovi, tak by se mohli všichni zbláznit. Podle mého názoru jsme přesně u toho, že se nedodrží zákony a nedodrží se slušné chování. Ale je to jenom další provokace. Zeptám se, pane Kolare, vy jste vojenský odborník, analytik. Neustále nám tady vyhrožují, naposledy jsem to četl tenhle ten týden od paní Langšádlové, že zase tvrdila, že jaderná válka s Ruskem byla oprávněná a spravedlivá. Ježíš, já bych paní Langšádlové přál, aby se do té jaderné války dostala. Já ne, protože by se to odnesli s ní. No, bohužel, ale já bych jí to stejně přál, protože možná, že by se jí konečně rozsvítilo a konečně by třeba jí začal potom o záření pracovat mozek normálně. To jako já ji vnímám jako člověka, který skutečně by potřeboval pod pomoc ze strany Ivana Davida nebo jeho kolegů specialistů, protože to, co z ní vypadává, to opravdu tam končí jaksi, já nevím, jak to označit, jo, normální myšlení, když to řeknu hrubě, protože to nejde, to jsou výroky, že člověk si říká pro boha, jestli tato politička někdy chodila aspoň do základní školy, jo, nebo jestli používá mozek k logickému myšlení, protože mně připadá asi tak na úrovni toho Dušana Jasánka, který troubil nějaké ty uvědomělé písně v 50. letech, tak mně to připadá asi na té úrovni, nebo jak, nevím, jak, v kterém to bylo filmu, jak se ten Rom ukájel s tím automobilovým výfukem, jo, tak mně připadá asi to myšlení. Jo, jo. Já nevím, jak se to jmenovalo v Romále, nebo já nevím, jak. Ježíš, nevím, ale vím, že to byla nějaká taková rádoby veselohra česká a tam to nějak prostě komentovali. Já bych spíš měl dotaz, pane Kolore, na ty letadla. Vím o tom, že tam lítlo ta SU-27 a když na něj nalítlo, tak ten Američan začal zdrhat šílenou rychlostí a ten ho sledoval, protože ten byl šedý, takový zelenošedej, ten byl modrej. Ta šestnáctka je rychlejší. Já teda nevím, jestli tam byla i F-16, musím říct, já jsem si to nezapamatoval, co tam úřadovalo, ale je to poměrně pravděpodobné, protože jako když se podívám po amerických silách v Evropě, tak ta 16 by byla hodně pravděpodobná, pokud by se tam nemotala letadlová loď, jo, pak by to bylo F-18. Nevím, ale mně to připadalo, já nejsem odborník, ale zarazilo mě jedna věc. Buď ten, jestli to SUčko, ta 27, ona je daleko větší tedy, jo, to bylo,
tak jestli má stejnou rychlost, nebo jestli ten Američan byl rychlejší, protože... Ta 27 je výrazně rychlejší. Aha, tak on ho nechal lítnout, protože ten Američan začal zdrhat a ten Rusák ho sledoval. Ježíš, já nesmím musíte říkat se Rusák. Musíte se na to dívat tak, že ten dopravní letoun letá pod zvukovou rychlostí. Jo, takže tam jako tam to americké letadlo mělo velkou rezervu na svou maximální rychlost. No, protože ten Rus... Já se omlouvám, ale dostal jsem vynadáno od jednoho našeho posluchače, že říkám Rusák. Ale to je ještě zvyk z minulého režimu, kdy jsme je nemuseli. Takže byl to Rus, ne Rusák. Ten s tím, tou 27, a to tam bylo popsáno, že to je 27, tak ho nechal asi odletět. No tak jistě, no tak co s tím, že jo? No, tady ne, se jednalo, lidi, aby přestalo ohrožovat, že jo, nic jiného nešlo. Zeptám se, teď mě to mě zajímá, která letadla jsou dneska výrazně nejrychlejší, tato bojová vojenská letadla? No, ono popravdě řečeno u těch sériových typů ty rychlosti jsou zhruba na stejno, to jsou většinou letadla zhruba tak 2,5 macha, ať je to teda na americké straně F-15 nebo na ruské straně Suchoj 27 a celá ta vývojová řada nebo Eurofighter, nebo Rafal, to jsou v podstatě všechno letadla, které by se měly pohybovat někde vrchem přes 2 machy. Ono takhle, za prvé, ta rychlost je ovlivňovaná výškou nad hladinou moře. Ono to létá v různých výškách různě rychle, tam jsou určité diference samozřejmě a pak jsou různé verze těch letounů, které taky mají různou rychlost, ale v zásadě ty nejrychlejší typy by se měly pohybovat ideálně teda někde přes 2 machy. Ono takhle, ta maximální rychlost není vždycky a ve všech situacích nejdůležitější. Je samozřejmě dobré, když se to letadlo může rychle přiblížit k cíli, když se může teda rychle odpoutat v případě boje. Ale obecně tam musíte vždycky nakombinovat otázku rychlosti, otázku schopnosti manévru a samozřejmě v té rychlosti, aby ten drak vydržel ty manévry, aby se to nerozsypalo. Proto třeba, když vidíte různé ty letecké dny, co tam ta letadla předvádějí, ono to je moc pěkné, ale pak zjistíte, že to tež už vám nepředvedou, když mají pod křídly nádrže s pohonnými hmotami, jo, přídavné, když mají pod křídly zavěšené rakety nebo bomby a dokonce se pro tyhle show pro lidi se létá i s napůl prázdnými nádržemi. Já jsem viděl právě z Francie takový letecký den, nebo leteckou show. Viděl asi a byl tam nějaký ruský pilot, který je považován za nejlepšího pilota, on tam s tím letadlem, a teďka nevím, jestli to byl SU-35. To byl být Kvočur. To byla letecká hvězda, byl Kvočur, ten lítal na SU-27. Ale on tam letěl na nějakým moderním letadle, oni mu říkali Phantom, potom ti UFO mu říkali Američani. A co ten tam s tím vyváděl, on postavil se na zadek, těsně nad tu runway a tam stála couval, no strašný věci s tím dělal. Ale chci z jiného ranku se zeptat. Nedávno jsem četl, že česká zbrojovka v Uherském Hradišti, Uherském Brodě, vyvinula a začala vyrábět pistole úplně nového typu a už má asi na 2 roky vyprodaný tu výrobu. Jaký to mělo ohromný úspěch ve světě? Nevíte, o co se jedná? Já si to nemůžu... Já jsem to zaregistroval bokem, musím říct, že jsem se o to nezajímal. No. Omlouvám se. Ale v podstatě je to dobré, když... Já jsem měl posledních 14 dní frbol, takže nějak mi ty informace unikly. Zaregistroval jsem, že něco takového bylo a nic víc. Ale je dobře, že aspoň ta naše zbrojovka neumírá. No, ale ono to byla jenom nějaká malá série, pokud vím teda. Zatím to byla malá série, ale mají objednávky jako už dlouho dopředu. Tak teďka bych mě zajímala ještě jedna věc, co se týče této strategie vojenství a tak dále, kde jste doma. Tvrdí se, a vy jste to tady sám říkal, že asi 2,5krát silnější jsou vojska NATO než vojska ruská. A já jsem... Záleží, jak to počítáte. Pokud by se počítala jenom Evropská unie, tak to je zhruba 1:1, nebo evropské státy. Když započítáte Turecko, které nepočítám za evropský stát,
no tak to vyroste u dalších asi 800 tisíc vojáků, a když vezmete celé na to, tak je to asi něco přes třikrát, co se týče počtu vojáků. Tak a teďka, proč se ptám, já jsem četl názor, že v případě vojenského konfliktu NATO, Evropy a Spojených států samozřejmě, tak ruská armáda nemá šanci se ubránit. Bez jaderných zbraní nemá. Na druhou stranu Vladimír Putin prohlásil, že Rusko nedobyde žádný stát na světě vojensky. To znamená, že Rusové by nemohli přijmout konvenční boj. Ne. Ruská armáda při svých počtech nemá šanci bez použití jaderných zbraní. Takže jakýkoliv napadení nebo jakékoliv napadení Ruské federace vojenský, válečný, hrozí jadernou válkou. Protože on to Sergej Lavrov řekl, že když budou napadení, takže každý stát má právo použít veškeré zbraňové systémy ke své obraně. Ano. Takže ty provokace, a teď se vás ptám na váš názor. Teď se podívejte, na co vykládají lidi typu paní Lanšárlové, generála Pavla, Petříčka a podobně, a vidíte, jak nám úspěšně na tu jadernou válku zadělá. Přesně tak, oni nás na ní připravujou. Teď jste oni mi tahají, co tady by nás připravovali, to vem čas, připravovat se můžeme 100 let, ale oni nás do ní vyloženě táhnou. Přesně tak, ale oni si neuvědomují, že bychom to odnesli v první řadě my? Tady v Evropě? To by jim asi bylo jedno, kdyby jsme to odnesli my, ale oni to odnesou taky, což jim nedochází. No právě. Jako já myslím, že moc koukají na hollywoodské filmy, že jo, tam ten hrdina nakonec přežije úplně všechno. Všecko, ano, ten v centru jaderného vývoje přežije. Pane Kollere, ještě jedna taková věc by mě zajímala. Myslíte si, že ty neustále, ale řeknu, to necháme napad, napak, teď mě zajímala další věc. Co říkáte tomu, že i když my máme ve svých zákonech trestnost podpory hnutí vedoucí k násilí, a to znamená nacismus, komunismus. Nemáme, já myslím, že to máme v zákonech. Máme, i když to máme v zákonech, tak pan ministr zahraničí Petříček jede do Kyjeva, kde adoruje usnesení kyjevského toho parlamentu jejich a prezidenta Porošenka uznání banderovců za válečné veterány. On vyloženě prohlásil něco takového, Petříček, že on, teda je to? On prohlásil, že tuto otázku by měly obě strany řešit domluvami. Ale to znamená česká... Jsem nepochopil. A to. No, on nemohl říct na rovinu na plnou hubu a zatleskáme, že z banderovců děláte hrdiny, tak to nemohl říct a zároveň si ho nechtěl štvat. Já bych řekl jinou věc. Evropská unie, pokud se nepletu, má v zásadě v platnosti ten zákon taky o zákazu podpory takovýchto hnutí nacistických, fašistických, když to řekneme bez obalu. A v tom případě už měla Evropská unie dávno vyzvat kyjevský režim, když to nazývám slušně, ten spolek, aby koukala změnit tento zákon, nebo že na něj vyhlásí sankce, co dělá Evropská unie. Nic. Ještě tak. To podporuje. Evropská unie opět porušuje vlastní zákony. Ano. A co tedy můžeme chtít od tohoto spolku ovládaného lidmi, jako je Merklová a Macron, Evropskou unii, Juncker, která neprosazuje svoje vlastní zákony, no tak co můžeme od této bandy očekávat? Nezákonnost je naprostá katastrofa, dostáváme se mimo civilizaci. Já bych řekl, že se dostáváme do 33. roku. No to bych přidal. No to vyhrál Hitler. To bych přidal, já bych to viděl tak rok 37 a už nějaký 6. měsíc. No tak to by bylo těsně před tím. Co no se... tak já to, co tam paktuje Merklová s Macronem, to je něco jak Mnichovská dohoda, že jo, po Hitlerově vítězství. Přesně tak. Teďka ještě poslední věc. Co říkáte tomu, určitě jste to zaregistroval,
že pan senátor Láska a jemu podobní Drahoš a podobně se o to podepsal, chtějí zažalovat prezidenta Miloše Zemana, že 38krát porušil ústavu České republiky a už dokonce padla slova o impeachmentu. No jo, tak zaprvé u nás žádný impeachment není. Pan senátor by měl patrně méně konzumovat alkoholické nápoje za výhodné ceny v senátu. Co se týká pana Drahoše, no tak to je snad ztráta času vůbec o něm se bavit. Že jo? Tak ono jich bylo víc těch senátorů. A když vidíte, co z těch lidí padá za nesmysly, no tak to už je jenom takové zoufalé, ubrečené zuření. Spíš by měli hledat nějakého slušného kandidáta, až prezident Zeman skončí svůj druhý a tím pádem poslední tedy mandát, protože to, co nám podstrkují, to jsou lidé přesně na úrovni Drahoše a Lásky, jo, teda já bych řekl pravdu Lásky. No ale oni už jsem taky četl názor, že zatím se to nechává jakoby nezveřejněné, ale že už se to prezentuje člověk, který by byl důstojným nástupcem Václava Havla, tak to bylo řečeno. Jo, tak to jo, to věřím. Tak to tam můžu dát Drahoše. No ne, právě že ne. A ten člověk už začíná být vidět v televizi. Jo, myslíte toho nevoholeného generála. Jo? Ano. No jo, no tak, ale to jsme zase někde úplně jinde. To já jsem ho viděl včera na billboardu, nějaký časopis tam psal, že oni píšou pravdu, jo, a vedle toho byl teda slavný válečný štváč generál Pavel. No, na toto téma bychom mohli rozvinout dlouhou diskuzi. Já jsem četl knihu nějakého francouzského politologa, nemohu si vzpomenout, myslím, že se jmenoval Collier, teda hrůza skoro jako já. Ale ten člověk tam psal, že jedním z vítězství evropské civilizace bylo to, že odstranil kodex cti. Aha, ano. Tak, odstranil kodex cti. A teď se podíváme, co je to čest. Jako Pavel je vyložený produkt tohoto odstranění kodexu cti. Ano. Já se na to dívám tak, že čest to je něco, co má člověk svým způsobem dáno a co ho možná odlišuje od zvířat. To je první věc. Čest je to, jako, jak já to tedy vnímám, když to řeknu úplně jednoduše, když chlap drží slovo, a nebo když ženská není děvka. Je to hrubě řečeno, ale tak já to vnímám. A když se podíváme na dnešní politickou scénu, kde tam vidíte čest? Nevidět. Tak. Nevidět. Vítězství je dokonáno. Já taky ne. Kromě několika výjimek. Ano, jedinců. Václava Klause mladšího, že jo, třeba. Tak já tam tu čest nějak přestávám vidět. Co politik, mně připadá to lhář a kecal, podvodník, lidé mu tleskají, ano. Lidé se chovají jako dobytek, sprostí jsou, žádná ano. úroveň, ano. Rodiče se nestarají o děti, děti se chovají jako dobytek k rodičům. Ano. Jako odstranili jsme čest a co jsme získali? Úroveň opic. Možná, že i ty mají nějakou čest. A teď ano. se podívejme na takového generála, já bych řekl bývalého, protože už je ve výslužbě. Co podle mého dělá důstojníka? Důstojníka dělá především čest. Pokud důstojník neplní slova přísahy, pokud není zodpovědný, i když je, řekněme, ve výslužbě nebo v důchodu, a nemá zodpovědnost vyplývající z toho jeho přísahy, kterého nikdo nesprostil, a chce táhnout národ do války, místo toho, aby sloužil národu, posluhuje cizák. Co je to zač? Ten nemá s důstojníkem už vůbec nic společné. Ano. Ten ztratil čest. Stal se z něj žoldák. Takhle já přesně vnímám bývalého generála Pavla. Ještě si o tom... Je to figurka, která ztratila svým jednáním čest. Já sami naprosto souhlasím. Takového to člověka nám chtějí vnucovat za prezidenta. Připravuje ho. Tak nejdřív nám strkali šaška s králíkama, předtím dostihového sáskaře a teď nám budou strkat vojáka bez cti. Ano. Hamba. Popovídáme si o tom, pane Kolere, po přestávce. Dáme si teď 4 hodinky přestávku, zůstaňte připojený a ve 8:45 se zase
Ozvu, ano? No jo. Tak si pustíme nějakou muziku. Máme po přestávce a volám pana Kolera. Slyšíme se, pane Kolere? Ano, slyšíme se. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Protože tady mám hodně otázek, tak hned s nima začneme. A vás, vážení posluchači, bych prosil, vzhledem k tomu, že mám problémy s tím telefonováním do vysílání, jak už jsem říkal několikrát, tak využívejte radši SMSek, bude to rychlejší a jednodušší. Tak já hned začnu tou první, která přišla. Tady, ježiš, to je. Není pravda, tadyhle, Německo, že kolonie má třeba nás, to je jasný, ale že není pravda, německý, francouzský vojenský průmysl spolupracuje včetně chystaného nového tanku Leopard 3, nebo ale to je taky jediný. Nedávná instalace věže AMX Leclerc na Leopard 2. Dále to je sice hezký, jenom že ta věž na Leopard 2 nezůstane, to je jenom test. A kdy bude hotový ten společný tank, to ví jenom pán Bůh, protože tam dochází k zásadním problémům, protože výrobcem toho tanku by měl být kdo? Krausma Fivegman? A nebo francouzský Giat? Nevím, já to čtu. No to jako, to je přesně ono, co já říkám, že naše informace většiny jaksi našich občanů začínají, končí, když se podívají na internetu na Seznam. No a tam jsou zprávy o třech řádcích, nebo teda řekněme deseti, které píšou většinou neodborníci, je úplně jedno, jestli to píšou Security Media nebo někdo jiný, nebo Security Magazine, a ty tam vždycky s ohromným povykem a s ohromným nadpisem vytáhnou, že se bude dělat společný tank. Jasně, ale pak se dostaneme k tomu, že hlavního výrobce Krausma Fivegman, který je dneska součástí konzorcia Nexter, chce koupit Rheinmetall, tankovou divizi, a jak to tedy budou chtít dělat? Kdo bude dělat podvozky, kdo bude dělat věže, proč dávají věž z Leclerku na Leoparda a tak dále. To je totiž věc, která v reálu bude možná hotová za 20 let a to už bude možná po třetí světové válce, a jak říkám, ono té spolupráce je strašně málo, protože když si vemete ruční zbraně různé, tanky různé, bojová vozidla pěchoty, no Francouzů už nemají, takže totálně různé, obrněné transportéry různé, letadla různá, komplet, lodě různé, tak kde je vidět ta slavná spolupráce? Třeba tady píše pan, že Francouzi testují nový 140 mm kanón pro evropský tank budoucnosti. Jasně, a Němci testují tank 130 mm pro evropský tank budoucnosti. Takže to jsme přesně u toho, tak to je ta spolupráce. Každý dělá něco jiného. Já bych připomněl, když se měl dělat už první evropský NATO tank. A skončilo to tím, že nakonec Němci si udělali Leopard 1 a Francouzi si udělali AMX 30. Jasně. Tak a tady ještě má pan Jiří poznámku, že na svém území s hloubkovou obranou má Rusko šanci. Být papírově je rozpočet o několik řádů menší než NATO, ovšem stav a počet pozemní techniky se za posledních 10 let výrazně zlepšil. Citát. Rusko není tak slabé, jak věří Západ, a tak silné, jak věří Rusko. Zdroj Armádní noviny. No tak to přesně podpořil to, co jsem řekl. Neodborné blafy na Seznamu. Takže v podstatě tam, tady... Jenom bych zdůraznil, že Armádní noviny nemají nic, co dělat s armádou. Jen tak, jako... tak když jsou to armádní noviny, pane, když jsou to armádní noviny, tak... Oni si říkají Armádní noviny a píše to civilní publicista pan Groman, a si říkám, s armádou nemají Armádní noviny pranic společného. Aha. Tady... otázka týkající se Venezuely. Rusové nasouvají bojovou techniku do Venezuely. Je možné, že by si to z USA vojensky vyřídili konečně na americkém kontinentě místo evropském? Ptá se Monika z Prahy. No, když to řeknu na rovinu, pokud si budou vyřizovat účty na americkém kontinentě, tak to bude možná pro nás dobré. Já tomu tedy nevěřím, ale fakt je ten, že
tam Rusové poslali 400 soukromých té soukromé armády na pravděpodobně na ochranu Madura. A dobře, to jsou zanedbatelné síly. Vždyť se podívejte, že venezuelská armáda má přes 400 tisíc vojáků. No takže těch 5 tisíc vojáků, který tam posílají Američani nebo vyhrožují, že tam pošlou 5 tisíc vojáků někde do vedlejší země, já nevím teďka do které, do Kolumbie nebo kde, to nevím. Ne, Kolumbie, ta je přímo do roli. To by se jim tam nesvetovali. Tak Kolumbie, naopak, Kolumbie nabídla eventuální vojenskou pomoc. Takže no, jako, podívejte se, takhle 5 000 vojáků, nebo to jakých a co tam budou dělat, oni tam samozřejmě můžou rozvíjet přes hranice nějakou partizánskou válku, nějaké teroristické akce, to je všechno možné, tam se dá nadělat s 5 000 vojáky, se dá dělat v tamnějším prostoru, někde po lesích a horách, jako hodně muziky, to bych nepodcenil. No, my nejsme schopni ani odhadnout, jakou kvalitu má venezuelská armáda, můžou mít 400 000 vojáků, a může to mít kvalitu arabských armád, takže to bych tak jako zas až tak úplně nepřecenil. Každopádně by bylo dobré, kdyby se pokud možno neváčilo. Přesně tak, já jsem to chtěl říct, že by bylo úplně nejlepší, kdyby se neváčilo. Další dotaz. Sláva rodu, zdravím obuch pánův. Pane Kolere, četl jste návrh nového zákona o zbraních? Ještě ne, posílali mi ho z Lexu, ale musím říct, že říkám, měl jsem poslední 14 dní firmu, tak jsem to neviděl. Mám ten návrh někde v počítači. Zřejmě je to dobrý zákon, protože je to zbrojnice.com a píše tady, já osobně jsem velice mile překvapen, i když se obávám, že EU bolševici v PS, teda poslanecké sněmově, zrobí všecko, aby neprošel. Předem díky za odpověď Martin Staní a ze Slezska militantní demokrat. Ano, to takový lidé jsou prýma. Takhle já to řeknu na rovinu, já jsem to konzultoval, ten zákon, s známými z Lexu a říkali, že ten zákon je poměrně dost rozumný, takže já s tím názorem souhlasím, jak říkám, detailně jsem ho nečetl, takže jako si netroufám ho hodnotit, ale jak si lidi z Lexu, ty mají poměrně dobrý rozhled, ty se v tom přehrabují neustále, tak věřím, že nelhali a že ten zákon je postavený rozumně. Ovšem záleží na tom, co z toho udělají naši géniové z poslanecké sněmovny. No tak, jestli se do toho vrhne Pravdoláska a Langšádlu. A nebo Piráti. Představte ano. Si, že ten Pirát, pan Michálek. O, to je ten, co má ty internet, který zdědil po Masarykovi. No, ano. Ano, tam není co dodat. Ano, to je přesně ten správný typ eurostrany, která se tváří, že nejsou Babišovi kamarádi a přitom mají zamotané dredy mezi jeho půlkami. Ano, takže uvidíme, co z toho vypadne. Dotaz od Petra, ale tady mám, je to Petr z Mladé Boleslavy. Dobrý večer. Pane Koller, co říkáte o návrhu Evropské unie, aby se zrušily náboje s olovem, například brokové náboje do loveckých pušek? No, oni to už snad dokonce vymysleli jako zákon, jako oni to k nám tlačí. To já vím o tom, to je docela problém, samozřejmě. Oni to odůvodňují tím, že olovo je jedovaté, no. Ano. To mají samozřejmě pravdu. Na druhé straně, čím to nahradí? Nějakým jedovatým svinstvem jiného typu, no. To máte stejné, jako když někdo říká, ano, nahradíme kouřící výfuky elektromobily a zapomínají, že ty elektromobily budou muset krmit z kouřících elektráren. No, takže akorát to kouření přesunou někam jinam. Já nevím, no, co se toho týče, je fakt, že olovo je toxické, je fakt, že olovo je drahé. No. Je tam na druhé straně v zásadě není moc čím to rozumně nahradit, tak. Když tam nadspou umělou hmotu, no tak jako já nevím, no. Oni tvrdí, to je, jsem... to je prostě problém Evropské unie, která hledá způsob, jak zdůvodnit existenci svých úředníků, takže nám zakáže za chvíli dýchat, aby jsme neznečišťovali vzduch. Ano, anebo bych řekl ještě něco, nám zakážou, anebo to budeme muset chytat, protože z toho vzniká metan. Do balónu. Ano, já jsem četl. To byl přece ten známý for, jak s těmi krávami, které jdou na pastvě a nad nimi se vznášejí balony. Balony, ano.
No, docela jsem četl, jako... Já myslím, že by s tím ale měli začít teda v Evropské unii, myslím, že eurokomisařům by ty balony slušely. Přesně, a jich tam strašně moc v těch budovách. Eurokomisařce Jourové teda 100% a teoričkovi bezpečně. Přesně. Další dotaz. Dobrý večer, pánové, má český národ ještě naději na vystoupení z prohnilé Evropské unie a zločinného paktu NATO? Jaký máte názor na možnost silového řešení tohoto vystoupení? Velice děkuji za odpověď, Petr Poděbrady. Já nevím, co si tady pan Petr představuje pod silovým řešením. Já si myslím, asi mě teda končí fantazie. Asi nějakou revoluci, která by tu vládu odstranila. Jinak silové řešení nevidím. Já taky ne, ale to je samozřejmě nesmysl, že jo? Protože jaké silové řešení, když vyženeme naše skorumpované slouhy cizáckých zájmů, tak se na nás vrhnou cizáčtí žoldáci, kterých je tolik, že by nás tady umlátili čepicemi, stejně jako jednou umlátí Číňani a už je nebudou muset ani namáčet do betonu. Ano, přesně, přesně tak. Silové vystoupení je samozřejmě pitomost a pokud lidé nebudou myslet hlavama a budou stále volit strany naší vládní koalice a strany demokratické opozice, což jsou je všecko spolek z pražské havlérky, no tak dopadneme tak, jak dopadneme. Ale dobře to určitě bude. No já už jsem dokonce četl, že pokud by v Maďarsko i nadále vystupovalo razantně proti zájmům Evropské unie, takže by se mohlo uvažovat o tom, že by jim tam měli udělat vojska NATO pořádek. Takže já říkám... No, to je docela problém, protože Evropská unie nevelí NATO. No, tak by tam poslali třeba německou armádu, já nevím, nebo francouzskou. No, tak ty by mohli dostat ještě na budku s prominutí při své kvalitě. Maďaři jsou dost zuřiví bojovníci. To by mohlo skončit strašlivou ostudou. Nehledě na to, že Maďaři jsou jako kromě toho dost přáteli s Poláky a jako kdyby se dali dohromady Maďaři s Poláky, tak myslím, že by jaksi Merkelové poskoci se dali na útěk. No, já si myslím, že taky, protože já jsem četl, jakým způsobem o americké armádě a oni tam mají ohromné problémy s narkomaní. Oni mají problémy s úplně ze všem. Ze všem asi. Já to říkám stále dokola, americká armáda je skvěle vyzbrojená, velká a špatná. Já jsem je viděl v Iráku. Jo. Tam jediné, co stálo za něco, byly technické prapory, které něco stavěly, budovaly, ty byly fakt dobrý. Ale jako to, co tady se snaží předvádět, to jsou předváděcí útvary, co tady jezdí přes nás. No. Ale ta armáda, to je dost jako bída, protože oni nemají lidi, přestože je tam nezaměstnanost značná. Takže se jim tam spou různé sociální případy, které nemají kvalitu. Prostě ty doby, kdy generál Schwarzkopf budoval profesionální armádu, která měla poměrně tvrdé přijímací podmínky a nechlastala, nefetovala, ty časy jsou pryč, jo. To je špatně a dneska nemalou část americké armády tvoří lidi, kteří dostali na vybranou mezi kriminálem a službou v armádě. Je to tam takové celé nějaké špatné a tam navíc tam doutná tam rasismus, prostě to je multikulturní armáda natvrdo a to taky nefunguje. To oni nám tady něco předvádějí, ale když půjdete na americkou základnu a podíváte se, jak to tam je po službě, tak jdou bílí s bílýma, černý s černýma. Jako já bych takovou armádu nechtěl ani za nic, jo. A to je právě, Svaté národní armády. A to je právě fakt, na který upozorňovali, myslím, že to byl Sergej Šojgu, ministr obrany Ruské federace, který říkal, že s odhlédnutím na techniku je další velmi důležitý faktor v eventuálním střetu morální síla jednotlivých armád. A Rusko prý má tu morální sílu mnohem větší. To sice má, no, ale zase má obrovské území na bránění. To má. Další poznámka, jenom ten film s tím cikánem se jmenoval Nahota na prodej s Jirkou Krampolem. Jinak opět skvělý pořad, Petr Zrousinová.
Ano, co dodat, no tak říkám, to mi tak připadlo jako reprezentant naší politické scény demokratické, ten výfukový ukáječ, no, jak by ho nazval. Tady jenom dodatek k tomu o těch tancích, že to nebyl AMX30, ale AMX Leclerc. Jo, souhlas, to jsem předpokládal, já jsem říkal, že je to věž od Leclercu. Ano. Tak další dotaz. Zdravím pánové, česká zbrojovka vydala za slavnostního troubení pár nových pistolí NATO s vylitým podpisem generál Pavel osobně si ji převzal za velké slávy akcionářů. Cežety stály vždy za prd a vedení, jak je vidět také. Zbraň, co byla vyprodaná, byla z CZ-75 Republika, tuším série 99 kusů za 199 tisíc korun. Petr Spraje. No, takže to byly ty památeční kusy. Aha, no já nevím, já jsem jenom čet, že to bylo vyprodaný. No, no památeční kusy. No tak když to dali Pavlovi, to si udělali reklamu. No. Dobrý večer, pánové. Kdyby se vydala turecká armáda na pochod do Evropy, nechali by Evropu Američani i Rusové obsadit? Co bude potom ne. s Ruskem a Amerikou, až bude existovat eurochalifát? Ptá se Milena Míčová. No tak, když se podíváme na skladbu obyvatel Ruska, tak možná, že tam budou mít ten chalifát dřív, to je první věc. Druhá věc, jestli by Američani nechali obsadit Evropu Tureckem, no a Rusové, já myslím, že ne, protože to by bylo pro ně poměrně nebezpečné pro jedny, pro druhé, takže spočítám, že ne, navíc já se obávám, že k smůle Turecka v tomto případě by se možná dokonce i část líných a hloupých Evropanů zvedla a šla bojovat, protože to je něco naprosto nepředstavitelného, jo. Nedovedu si to představit, takže jako, že by Turci obsadili Evropu, ne, nevěřím. No, on tím totiž Erdogan vyhrožoval. Ano, jo, no, tak musí se nějak předvádět. Jinak, co se týče těch muslimů v té Ruské federaci, tak jich je tam 30%, no, ale drží je tam pěkně zkrátka. A hlavně, oni jsou taky většinou civilizovaní. Velice civilizovaní. A mám informaci od lidí, kteří tam byli v těch muslimských oblastech Ruské federace, kde tvrdí, že to, co si dovoluje Evropa, pouští tam ty lidi, který oni nepovažují za muslimy, ale za zběř, takže s nimi, že by oni udělali krátký proces, že by je přesně tam nepustili. Tak. Takže asi přesně takové. Tam jsou pevné režimy, jo, třeba dodat. A navíc tam které mají funkční armádu, většinou národní, když muslimskou funkční policii a takovou pakáž s prominutím, jaká leze do Evropy v mnoha případech, tedy, tak tu by si tam opravdu nepouštěli, protože by tam mohla ohrozit koryta vládnoucích monarchií a to si nikdo nic takového tam nepustí. Ne. A navíc jsou Ruské přece pitomí, tak pitomí jsou akorát Evropani. A v té Ruské federaci vydal Vladimír Putin výnos o zákazu evangelizace jakékoliv víry. A ten moskevský imám, který to neuznal a brojil a tvrdil, že muslimové mají právo se modlit třeba na hlavní třídě a zastavit dopravu, tak to porušil samozřejmě a byl okamžitě zatčen, postaven před soud a dostal 5 let a je klid. Už to muslimové nedělají to, co... A nikdo nedělá problém. Kdyby to udělali v Německu, tak by tam měli revoluci muslimské. Ano. A nebo jako v Anglii, tam zastaví si Trafalgar Square a tam se modlí a doprava stojí. Takže Rusové by si s tím poradili. Tak, co Evropa chtěla, to má. To má, přesně tak. Dobrý večer. Já ti to taky nechám. Dobrý večer, pánové. Chtěl bych se zeptat, zda na našem území byly rozmístěny rakety SS-20. A zda je možné, aby Sověti měli v České Slovenské socialistické republice nějaké jaderné zbraně. Děkuji za odpověď. Gruber Bohumír z Brna. No, pokud se nepletu, tak OTR-20 tady byly. Byly. Vím. S těma hlavicema o tom se stále spekuluje. Sklady tady byly. Ale jestli v nich ty hlavice byly, to ví pánbu. Já si myslím, že nějaký tady možná být mohl. Já jsem tvrdil... Já jsem byl hned po 90. roce přizván jako jeden z mála novinářů
ve Staré Boleslavi je raketová základna a já jsem tam byl pozván a tam právě mi bylo řečeno, že tam to byly odpalovací rampy na SS-20 a ovšem podotýkali s klasickými hlavicemi. Ale... Ano, takhle odpalovací rampy, ono je to samohybný, takže no, to tam... zase není žádný problém, ono to jezdí. Jezdí to, ano, ano. Ale takhle soukromně potom mi ten známý, který mě tam pozval, on tam byl velitelem, tak říkal, ale jestli tady byly v České republice jaderné hlavice, to nám nikdo neřekl, ale já si myslím, že jo. Takže... Já si to myslím taky, ale prokázaný to není. To není, přesně no, tak. Ale faktem je, že tady bejt mohli, je otázka, kde, protože takhle, ono, ty hlavice pokud možno neskladovali teda tam, kde by k ním dojeli první den nepřátelské tanky, no, a do té Boleslavy by dojeli. Ano, tam určitě nebyli. Když to řeknu na rovinu, jo. A co byl ten sklad tamhle ve vojenském prostoru, no, tak to je to samý. Ale ono, nevím, já teda musím říct, že myslím, že něco tady být mohlo taky, jo. Ale nedokážem to a myslím, že se to nedozvíme nikdy. Já si taky myslím, že se to nedozvíme, ale jsem tak jako vnitřně přesvědčený, že jsme tady asi museli mít, protože... No my ne, ale měli je Rusové, no, že ty jak měli vesný sklad. My na jak, svém co území... Co byly naše raketové pluky, no tak ty byly cvičený na raketový, na jaderný hlavice, ale neměli je, to je fakt. Naše armáda je neměla zcela určitě pod kontrolou, ale byla tady, že jo, tehdejší sovětská armáda, když to řeknu přesně, abych neříkal Rusové, protože to není pravda, že jo, tam těch národností... Ano, bylo hodně. No, ale ty, těch je poměrně reálný, že ty to tam někde mít mohli. Mm-hmm. Je to možné, nevíme. Tak, dobrý večer. Pane Kolere, jak to máte tedy s těmi husity? V některých článcích jste je velice pěkně zmínil, ale minule jste to slušně odpálil, že předkové byli papeženci. To jen z legrace, ale pozor no, na já nás. Já jsem neříkal, že předkové byli papeženci, já mohu potvrdit jenom to, že naše rodina byla minimálně od roku 1598 katolická. S tím prostě nic nenadělám, to je objektivní realita, protože rodina pochází z Bavorska nebo z Rakouska, prapředkové jak z otcovy, tak z matčiny strany. A v podstatě všichni žili, teda nebo velká část dlouhou dobu v podstatě v prostoru jihozápadních Čech, které byly tedy jak známo katolické. Ano, ty byly katolické. Ale to neznamená, že nemohu mít kladný vztah husitství jako takovému historicky. Právě pan Petr... Kdo z mých předků, kde bojoval, to fakt nevím, jo. Tak já jsem takhle dalece nešel, ale já mám k husitům velice kladný vztah a tady Petr D. píše... Pozor na nás, pro nás jsou husité citová záležitost. Zdravím velice oba. Ale pro mě taky, jak říkám, já mám k husitům kladný vztah dlouhodobě a vždycky, když někdo vykládá nesmysly, že to byli lupiči, tak se jich tvrdě zastávám, protože stát, který plive na svoji, řekl bych, který plive na, řekl bych, segment svůj nejslavnější vojenské historie, opravdu hloupý a směšný a husitské války zaručeně to byla snad nejslavnější doba našich armád. Ano, přesně tak. Já jsem to dokonce tvrdil a ptal jsem se, říkám, vojáků, protože jsme tam měli velitelství, nejdřív letectva, potom logistiky a tak dále, tak jsem se ptal, jestli vědí období mimo husitů, kdyby česká nebo československá armáda na svém území bojovala proti nepřátelům. Protože já si pamatuju jenom, že po první světové válce museli naši bojovat proti Polákům, po druhé světové válce se tam... A Maďarům. Maďarům se tam něco dělo, taky tam rukovali. Takže oni mi nebyli taky schopni odpovědět. Tak... No ono taky nesmíme zapomenout, že vlastně republika existovala pouze od roku 18 do roku 38, že jo? Ano, ale... Předtím jsme byli okupováni Rakušáky a museli naši lidé bojovat za naše zájmy.
Za jejich zájmy. Za jejich zájmy, přesně tak. A to je další taková záležitost. To se těžko může počítat, jako že to byla naše armáda. To nebyla naše armáda. Ne, nebyla. Ale padlo tam teda strašně moc našich kluků, vojáků v té první válce na rakouské straně, protože skoro v každé vesnici máme ten pomníček s těmi jmény těch padlých a tam valná většina bojovala právě v rakousko-uherské armádě a když bojovali v té Itálii, tak tam ten generál italský řekl, že ti čeští vojáci v rakouské armádě patřili k nejstatečnějším. To jsem, než jsem se k tomu dostal, tak jsem to taky nevěděl. No, něco na tom je, no. To jsem hledal. Ono se tam taky dost špatně dalo přebíhat. Já jsem četl zrovna teďko paměti generála Husáka, který začal v legiích vlastně od nuly a pak byl šéfem vlastně kanceláře vojenské kanceláře prezidenta Masaryka. Je to velmi mimochodem zajímavé čtení. Hmm. No a ten třeba popisoval, že 28. pluk, který nakonec teda přešel částečně tedy, nebo z větší části k Rusům, no takže ten vlastně to lakouské velení vždycky stavilo tak, aby ti vojáci měli minimální možnost zběhnout, třeba jako je stavil tak, aby měli k těm Rusům přes řeku, jo. No ono z počátku války to tak nebylo, když tam jeli ty naši první, protože můj děda narokoval hned v prvních dnech, co byli odifrovaní vojáci na východní frontu rakouští uherští a měli ti hlavní velitelé, ty vyšší velitelé smůlu, že velitel té čety nebo roty byl Čech pan Slavista, který celou cestu jim říkal, že nebudou přece bojovat proti bratrům Rusům a takže šli do prvního nočního útoku a celá ta četa utekla, včetně mýho dědy. Takže děda říká, že si na straně v rakousko-uherské uniformě ani nevystřelil. Potom myslím, si to, že o to nemrzelo. No nemrzelo, potom si to užil, protože on byl 30, číslo měl 37 v rotě nazdar. A bojoval, ano, je to v muzeu, tam jsme to dali a píše se o něm i v těch publikacích. A protože on potom dělal i Masarykovu po válce osobní stráž. Ale byl 37. a bojoval hned vedle Verdenu u bitvy u Koňaku. Krásné jméno, že jo? Ano. Tam. Jo, no tak to je skutečně ten prostor, kde se ten koňak vyrábí. Ano, ale, ale říkal, že to tam bylo hrozné. No jako západní front tam byla strašná, tam byla koncentrace boje na metry, že? No, zatímco na východní frontě na kilometry. Přesně tak a tam on nebojoval, to on byl v Gulagu, pak ho tam potom tu vytáhli. Jmenoval se Dietrich, myslím, ten komisař Čech, který to tam vyjednával. A hlavně děda říkal, já mám to v knížce Osud legionáře, je to v našem archivu, autorský čtení, a děda přežil třikrát svoji smrt, byl sedmkrát raněn, 4 medaile dostal od velení, 1 medaili dostal osobně od Garrigua Masaryka. A to je, a je v muzeu, v legionářském muzeu je. Tak další otázka, to byla odbočka. Dobrý den, pane Kapale. Otázka pro vašeho hosta. Jaké důsledky může mít oboustranné vypovězení smlouvy o zákazu jaderných raket středního a krátkého doletu z roku 1987? Nové závody ve zbrojení, rozšíření těchto zbraní do zemí NATO v Evropě, včetně České republiky, zvýšení mezinárodního napětí, nebo i možnost, že se nestane nic? Děkuji, Vladimír Kostka z Prahy. Tak pan Kostka to řekl vlastně všechno. Přesně tak. Všechny tři možnosti jsou možné. Jako, tam je možné opravdu všechno, ta smlouva už de facto nefunguje. Jak Rusové, tak Američané už začínají pracovat na nových systémech, nebo oni už na nich pracovali. No. Takže to je objektivní realita. No Američani, to jsem četl, tak se hrozně rozčilovali, že tu smlouvu vypověděli, protože Rusové vyrábějí a zavádějí do výzbroje ruské armády, takže tam nějaký nový rakety právě toho středního doletu a oni tvrdí, že to tak není, protože to je raketa dlouhého doletu. No, to každý si tvrdí něco jiného a Američani předělávají zase protiletecké systémy na taktické. No, to je tam. To je přesně, já to říkám stále, všichni veselé lžou. Přesně tak. A já si myslím, že v tom
v tom období, kdy byl relativní klid 90 až 95, v podstatě až do války v Jugoslávii, tak že se to v podstatě i dodržovalo, ale od té doby, že si ale vesele... Ale to bylo naposled. To přesně tak, od té doby si vesele zbrojí smlouvy, nesmlouvy. No, ono totiž jim nic jiného nezbývá. Přesně tak. Dotaz, pane Kolere, je fakt, že jaderné zbraně, kdo má jaderné zbraně, takže v podstatě má daleko větší šanci, že nebude napaden? Ano. Mám teď na mysli... Jaderná pojistka sedí. Musí bych mít teda dost a musí k ním mít teda patřičně nosiče, které donesou patřičně daleko. Mám na mysli Koreu. Potom skutečně je to velmi, velmi pravděpodobné, že takový stát má větší šanci přežít agresi ze strany velmoci. Právě mám na mysli Severní Koreu, protože pamatujeme, my jsme o tom tady taky hovořili, jak to tam málem vypadalo, že už tam Američani vlítnou. A dneska... No, nevlítli. No, nevlítli a dneska Kim a Trump jsou docela kamarádi. Blahopřáli si třeba k novému roku. Bych to. No ne, blahopřáli si. Ano jo, no tak jako blahopřáci. Ale nikam Američani, nikam Američani nevlítli. Právě no, proto. Samozřejmě. Dobrý večer, pánové, zdravím vás srdečně. Všechny ty, co jste jmenovali, jsou pravděpodobně pod drogama. Ozařují jim hlavy a svojím kapsy prachama. Myslí si, že je vaše mine. Pochybuji a pochybuji. Eva Svobodová. To jsme se bavili o paní Langšádlové a o tom generálu. Já nevím, paní Langšádlová pod drogama, to bych si netroufal tvrdit. Já bych řekl, že někteří lidé se mohou chovat nenormálně bez drog. Na druhé straně mi jeden známý říkal, že v parlamentu se vesele holduje koksu, ale jestli je to pravda, to fakt ne. Tak to se zejta zeptám. Už vidím, jak se vám přiznají. Nepřiznají, kdyby to byla pravda. Další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové, zaslechl jsem citaci posluchače, že ČZT pistole stály vždy zaprt. Jako majitel nesouhlasím a poprosil bych pana Kolera, zda by se k tomu mohl vrátit. Na YouTube většina amerických střelců označuje ČZ za už lepší i než Glock a mnozí, opravdu velké množství, za jedny z nejlepších na světě, dokonce i číslo jedna. Jinak to jsou nejkopírovanější pistole na světě. Proč asi? Díky za odpověď, Jirka z Pardubic. No tak tam se vychází, že vlastně z toho původního typu 75, který byl revoluční, a tak samozřejmě ten se kopíroval velmi a vlastně ty následné konstrukce, aspoň část z nich z něho vychází. To je první věc, jako CZ značka počínaje teda tím typem 75, protože pak je teda 83, že jo, což je jiná konstrukce, mimochodem to je taky dobrá zbraň. Já si myslím, že je to dobrý průměr, lepší průměr. V srovnání s Glockem je trošku složité, protože to je vlastně každý o něčem úplně jiném. Glock je vlastně pistole z velké části umělohmotná, nemá to kohout, což je další věc. Tím, co to podobá teda typu CZ100, které jediné já moc nemusím, když to řeknu na rovinu, protože to je taky taková umělohmotka, ale jinak jako obecně musím říct, že jako já si myslím, že je to dobrá zbraň, jestli jsou nejlepší na světě, víte, to jsou taková hodnocení, která za moc nestojí, protože já si vzpomínám, není to tak dlouho, co nejlepší útočná puška na světě byl německý typ G36. Pak si je vzali do Afganistánu a najednou to byl nejhorší krám. Já bych řekl, že prostě CZ umí udělat dobré zbraně. Může se sem tam objevit samozřejmě šmejt, jako to se stane. Buď to spacká nějaký ten dělník nebo technik, nebo může být vada materiálu. Ale obecně si myslím, že CZ dělá dobré zbraně, které když řekl, že i přesahují ten světový nebo evropský průměr. Srovnat je s Glockem si fakt netroufám, protože to je každé o něčem úplně jinam. Pokud bych si měl teda vybrat zbraň, tak si vyberu ČZ, protože já bezkohoutkovou zbraň prostě nemusím a nevím, co se stane ze zbraní z umělé hmoty za 20 let. Jak jsou na tom Berety? No Beretta i ta, že jo, no tak jako Berety nebyly špatné, ale když se podíváte na hodnocení Beret americkou armádu, která je vlastně ještě víceméně teďko se stahujou, nebo jestli už jsou dostahovány z výzbroje, no tak jako žádná velká sláva, byly na ně dost stížnosti.
Mám tady další otázku. Dobrý večer, pane Kolere. Jak to je s jadernou ponorkou? Je nutný nějaký chlazení a zda nedochází k radiaci a tím i ohrožení vojáků? Děkuji za odpověď, Lenka Babincová. Jaderná ponorka je parník. V podstatě. Celý slavný reaktor neslouží k ničemu jinému, než k tomu, aby ohříval vodu, z té se dělá pára, ta uhání turbínama, potom se díky chlazení, jak bylo řečeno, tedy sráží zpátky na vodu, nažene se pumpou zase do výměníku tepla, no a jede zase do kola. Takže to je parník, kde ten jaderný reaktor slouží k ohřevu vody, když to řeknu jednoduše. To ohřívání se děje ve výměníku, to znamená, že máte vnitřní okruh toho výměníku, kde ta kapalina chladící tam může být různá. V ruských ponorkách používali dokonce i tekuté kovy, díky kterým mohli teda mít podstatně větší bojovou pohotovost. Ale obecně by tam, pokud je tam dostatečná vrstva olova většinou nebo nějakého případně i jiného materiálu, která pohlcuje to záření, tak by snad tam nějaké následky být neměl. Aspoň nejsou hlášeny teda, že by byly nějaké problémy. To je totéž jako v jaderných elektrárnách, pokud fungují normálně, tak tam žádné zvláštní ozáření není, je to zase jenom parník, akorát, že to nemá někde na zadku lodní šroub, ale má to turbínu, která pohání nějaké generátory. V podstatě to využití jaderné energie je velmi primitivní, když to řeknu, ale co se týče ohrožení životního prostředí nebo teda těch obsluh, tak to ohrožení, pokud je všechno v pořádku, je minimální. Horší je, že jsou vlastně ty produkty, které vznikají po těch topných tyčích, nebo jak se to nazývá, tak to se někde ukládá, tam je otázka, jak se to ukládá, protože tam je ten poločas rozpadu poměrně dlouhý, i když se to nějakým způsobem dá eliminovat, my jsme o tom měli někde pořád, to je na dlouhé lokte. Ale jak říkám, samo o sobě fungující jaderná ponorka v dobrém technickém stavu, stejně jako jaderná elektrárna, nikoho neohrožuje. Chlazení je tam potřeba, protože se musí zpátky srážet voda, která má podobu páry a musíme ji dostat do kapalného stavu, aby se dala znovu zase z ní vyrobit pára. Jasně. Řekl, že je to takový koloběh. De facto. Tak. Tady o těch atomových zbraních. Atomové muzeum Brdy u Míšova. Přístupný sklad jaderných hlavic Sovětského svazu. Muzeum je zajímavé, doporučuji. Zda tam byly či nebyly jaderné zbraně a v jakém počtu je otázka, píše Petr. Ano, já vím, že jsem to konzultoval kdysi s těmi zakladateli. To jsem byl buď na ministerstvu, nebo no, myslím, že na ministerstvu obrany jsem tehdy dělal, že jsem jim k tomu ještě dával nějaké rady, porady do toho muzea. Skutečně sklad se budoval, byli tam dokonce vojáci od útvaru, kde jsem sloužil, ale jestli tam někdy nějaká jaderná hlavice byla, nedokážeme prokázat, nemůžeme prokázat, nevím. Tady mám tu otázku, že nějaký pan Vávra, patrně nejlepší český vývojář českých světových her, a to je další důkaz, že Češi dokáží excelovat v jakémkoliv odvětví, vyvinul novou hru a pan Daniel hru o české historii vyvinul. Jedná se o období po Karlu IV. No a představte si, že Němci si začali stěžovat, že se v této hře zobrazuje fakt, že nás Germáni chtěli ovládnout. Nevíte, na co si stěžují? Vždyť je to jejich odvěký záměr. Tak proč se stydí? Váš věrný posluchač Lubor Pešek. Tady jde, to budou patrně naši přátelé sudeťáci, těm vadí všechno u nás. Hlavně pravda. Tomu není co dodat moc. Jako normální Němci se v těchto věcech dávno nehrabou. To je stále otázka sudeťáků, kteří vyrábějí problémy. A já, když jsem byl v Německu svého času u svých německých známých, tak se tam vyjádřil, já se omlouvám, řeknu to přesně, jak to řekli, ať už jdou sudeťáci do prdele, protože jim kazí dobré vztahy se sousedy. Ale doslova takhle se vyjádřili, upozorňuji, že to byli lidé z Mnichova, jo, kde je teda těch sudeťáků poměrně hodně. A co říkal můj otec, který zažil nástup fašismu v Německu,
tak říkal, že normální Němci, ty prostě říkali, že sudeťáci žádní pořádní Němci nejsou, že je to nějaká prostě banda, Bůh ví odkud, a neměli je rádi a oni tam vytvářejí takovou enklávu namyšlených a otravných, když to tak řeknu, a neustále se snaží nějakým způsobem připomínat. Je to jeden z pilířů Merkelové, bych dodal, jo, navíc, takže tím je asi řečeno hodně. A je další zajímavá věc, ono i před tou, po té první světové válce, když se dělila Evropa, vznikaly nové státy, tak ona i část Němců žila v Polsku. Samozřejmě i oni byli asi pátou... tolik, kolik u nás. Ano, přesně tak. A oni také byli pátou kolonou, stejně jako byli naši sudeťáci pátou kolonou Německa. Poláci je na základě postupimské dohody odsunuli všechny. Poláci je neodsunuli, Poláci je hnali před tankama. Tak... jako když srovnáme odsun od nás a z Polska, tak to je sakra rozdíl. A upozornil bych, že německý prezident Roman Herzog se poníženě omlouval za zločiny německých usedlíků v Polsku. Já čekám, kdy se někdo přijde poníženě omluvit za zločiny sudeťáků v našich zemích za druhé světové války a před ní. Ale poenta toho je, že nikdy nikdo Polákům neřekl ani slovo. U nás chodili všichni a chodili před komise. A dokonce 3% sudeckých Němců, kteří prokazatelně nebyli NSDAP, nepodílili se na těch násilnostech, tak nemuseli být odsunuti a zůstali u nás. To je pravda, i když oni pak teda odešli do ciziny, protože se jim tady jako nežilo úplně ideálně, řekněme si to na rovinu, ale faktem je, že prokázaní antifašisté do odsunů zařazení nebyli ze zákona, dokonce byli chráněni. Ano, a dokonce ale někteří tady i zůstali, protože já jsem se ano, s takovými lidmi takové. I bavil. Znám takové. Takže tady to bylo všechno uměle dělané lidmi takovými typky, jako je Bernd Posselt. Já když toho člověka vidím, tak si říkám... Je to typický sudeťák, to víc tomu nemusíme přesně říkat. Přesně tak. Další dotaz. Jak funguje teleskopická munice? Pořád nerozumím tomu, kde je tedy prachová náprň. Děkuji, Jiří Neuberg. Kolem střely. To je jednoduché, to je válec naplněný střelivinou, tedy střelným prachem, ve kterém je strčená ta střela zároveň. Takže ono to nemá tvar, řekněme, flaštičky nebo té klasické, řekněme, toho klasického náboje, je to váleček a při výstřelu se z toho vlastně ta střela vysouvá. Aha. A jaký to má praktický význam oproti normálnímu náboji? Má to menší rozměry, v podstatě to je základní, protože to jsou většinou náboje do ráže 50 mm. Je to pro automatické kanony u bojových vozidel pěchoty vesměs, tedy na nic jiného se to nepoužívá, zatím to prakticky zavádějí do výzbroje reálně jenom Britové na věže na modernizované bojové vozidla pěchoty Warrior. To je zatím jediná sériovka, vyvíjeli to Britové, v podstatě to má pod palcem BI Systems, i když prapra původně to snad je americký nápad, pokud si vzpomínám, se to používalo ze zkratkou TCAS. A skutečně výhodou je hlavně menší objem toho náboje, protože ono, když už máte ty náboje, řekněme 30 mm a víc, tak to je poměrně dost prostoru, které zaberou v tom vozidle. A díky tomu byla snaha ten prostor vešly i jiné věci než munice kolem té věže a kolem té zbraně. Aha, takhle. Tady mám ještě poslední dotaz, už máme 21. hodinu. Dobrý večer, pánové. Opět krásný pořad. Pane Kolere, jaký je rozdíl mezi střelným prachem černým a normálním a střelnou bavlnou? Takhle, není střelný prach normální. Černý střelný prach je vlastně nejstarší, který vyvinuli údajně, tedy nebo něco takového vyvinuli údajně už Číňani nebo Indové. Je to v podstatě ledek, síra a uhlí dřevěné.
zatímco ten ostatní, jak bylo teda řečeno nesprávně, normální střelný prach je bezdýmný prach, těch je několik druhů, nitrocelulozový, nitroglycerinový, diglykolový především, které může mít různý tváry, vypadá to v některých případech jako prach zprostá umělá mota. A tyto prachy mají podstatně vyvinou, takhle abych tak řekl, na svůj objem podstatně větší množství plynu za časovou jednotku než ten černý prach a kromě toho zase daleko méně kouří, díky tomu, že tam není to uhlí, které se tam spalovalo u toho černého prachu. V podstatě ty bezdýmné střelné prachy jsou i základem takzvané raketové masy nebo raketových zrn, které se používají hlavně tady u raket menších ráží. A střelná bavlna? Střelná bavlna je bezdýmný střelný prach. Aha, a proč se to... To je jenom historický název. Aha, tak vidíte, já jsem... Vyžila ver. Takže já jsem měl stejný pocit jako posluchač, který se na to ptal, mimochodem jmenoval se Zděnek, posluchač, já jsem ho zapomněl jmenovat, aby se neurazil, a takže ono to je v podstatě stejné. A teďka, to je poslední dotaz. Tam záleží v podstatě jenom na tom, jaký materiál s tím sytíte. Ta střelná bavlna vlastně byla bavlna sycená těmi chemikáliemi. Tak a teďka, pane Kolere, závěrečná nádherná otázka. Dobrý večer, pánové. Nevíte, kdy bude druhý odsun? U nás už jsou zase, ale na severní Morava. Pro boha, kdo? No ty Němci. Ano, tak já se obávám, že nakonec zaodsunuli nás konečně. Už se na to připravovali od roku 1938. Já jsem četl zrovna záznamy z řečí Konráda Henleina z jeho slibu velkému Führerovi. Takže jako co se týče odsunu, my se musíme hlavně starat, aby neodsunuli oni nás, takže, protože když už tady z nás udělali kolonii, tak aby ještě nás neodsunuli, protože že jo, nakonec závěrečný názor byl ten, že 50% odsunout, případně zlikvidovat, 50% poněmčit, ale pak přišli ti radikálové od K. Franka a říkali, no ale z těch 50%, co by se mělo poněmčit, to bude hlavně ta inteligence a ta je nebezpečná, tak by se měla zlikvidovat taky. Jo. Přesně tak, ano, oni řekli, že inteligence musí zlikvidovat. Takže je to tak, ale dobře, že tady zaznělo, že byste to řekl úplně lapidárně, že je hnali tankama před sebou. Já jsem o tom měl materiál. Je to pravda. Poláci ty jako žádný inteligentní odsun nedělali jako my. Ne. Že by teda odsunuli, já nevím, dohromady to bylo 2 miliony 400 tisíc Němců, ono jich teda asi 600 tisíc uteklo, protože to byly ty nejhorší, ty utekly. A odsouvalo se teda, já nevím přesně kolik, jako ty čísla se bohužel liší podle různých záznamů, asi 1 600 000 odsouvalo. No ale ty se odsouvaly přesně podle mezinárodních předpisů vytopenými vlaky s lékařským doprovodem. Jo. Ano. Jako ano. Keci, co se tady šíří, jak prostě se tady vraždili Němci a tak dále a vyháněli je z Brna. Ano, oni je vyháněli z Brna, ale nikdo neříká o tom, co se v tom Brně dělo. Já jsem zase četl, jak přišlo gestapo do brněnské zbrojovky a vyšetřovalo, a to poslouchejte, vyšetřovalo, kdo v brněnské zbrojovce naváděl americký nálet. A tak tam přišli. A normálně prostě vybrali nějaký úplně, bylo to jedno, jaký lidi, dali jim pistoli na hlavu a řekli, a kdo to tady naváděl, a když neřekli, tak jim prostřelili hlavu. A teď mě řekněte, kde se tohle dočtete a pak se divte, že ty Brňáci hnali ty Němce jak dobytek. Dočtete se to v knížce. A to též je, co se týče pražského povstání, kde se píše, jak teda ty Češi hnusně zacházeli s těma Němcema, ale že prostě Němci vtrhli na Masarykovo nádraží, ano, a tam postříleli lidi, kteří čekali na vlak. Jo. O tom se nemluví, jenom o tom, jak prostě naši ubíjeli ty ubohé Němce. Na tom peroně jich zastřelili 45. No a to byli lidi, kteří čekali na vlak, protože jeli z práce. Ano, přesně tak, čekali na vlak. Takže je to tak, já jenom, že když vyháněli Němce Poláci, tak jsem se dočetl v nějakých materiálech, že si s nimi vůbec ty servitky nebrali, protože když ty Němci... Já říkám, ty je skutečně hnali před tankama, kdo zůstal stát, toho přejeli nebo zastřelili. Zastřelili, ano.
Přesně tak jsem to tam četl. Kdo nemohl, tak ho zastřeli. A nic se neděje. Jenom u nás se začal pan prezident Václav Havel omlouvat. No já se mu nedivím, když ho tady... No tak když celá léta ho živili a jezdil v dražším autě než komunistický premiér, že jo, po Praze, přestože to byl flink, řekněme si to na rovinu, za kterým kus dobré práce nebylo vidět. Kromě těch jeho her, já nevím, jestli jste to někdo viděl, nebo jestli jste to četli, já jsem jako mluvil s řadou lidí a všichni se shodli na tom, že je to k nekoukání. Já je nevím, mám. Asi nejsem ten umělecký typ, no, já jsem hloupý, já to klidně přiznám, já jsem starý žoldnéř, jo, ale prostě někde koulil sudy v pivováru a popíl na hrádečku, no a jezdil si tady prostě v Mercedesu, který mu platil jeho bratr kolaborant, teda pardon, strýc kolaborant Miloš, který dostal mimochodem zaplacenou značnou část z národněného majetku od německé vlády. No tak se nedivme, že? A ten, toho Mercedesa si kupoval každé dva roky nového a řeknu vám proč. Toho jeho možná půjčoval strejčko Vědličko. To nevím, ale vím, že říkal. No ten že... je přece známý tím, že nikdy nejezdil v ničem jiným než Mercedesu. Jo, tak to jsem nevěděl, vidíte, to jsem, já jsem ho teda nemusel, abych vám přiznal, ho neznal. Já taky ne, on to byl hrozný hajzl, jako no. Říkají i lidi, kteří ho znali osobně, jo, teda mezi náma. Toho já jsem neznal, nemusel jsem ho, ale vím, že Havel říkal... On hrál v tom klubu Amfora, že jo, hereckým, já jsem tam měl pár známých a ty se o něm tedy vyjadřovali dost nepěkně, teda musím říct. Já jsem nedivím, on tak vypadal taky. To chci říct, že Havel říkal, že si musí každý dva roky kupovat novýho Mercedesa, aby nedal šanci policajtům ho buzerovat kvůli technickému stavu. Věřím, on byl určitě šikovný, takže by měl problémy nafoukat kola. Přesně tak. Takže, vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání s panem Kollerem všechno. Pane Kollere, díky za pěkný pořad, díky za dobré... Ano, já vám děkuji, těšilo mě, naschle. Naschle, mějte se hezky. Tak vážení přátelé, já se s vámi taky loučím a dneska si můžete poslechnout zase další pořady. No a zítra od 20 hodin tady přivítám předsedu SPD Tomia Okamuru. Takže ze studia Beta vám přeji dobrou noc.